Tohle bude možná nejdivnější video, který jsem kdy točil. A to proto, že jsme v situaci, kdy máme vyhodit 1200 nových nepoužitých knih. A to konkrétně 7denní víkend od Ricardo Semlera. Abyste rozuměli proč, tak nám jako nakladatelství doběhla práva na české vydání. My tu knihu už nemůžeme prodávat. A od agenta, který zastupuje autora, jsme dostali nařízení, že tu knihu máme zlikvidovat. Jenomže v mém světě se knihy nelikvidujou, a to už vůbec ne knihy nový a navíc knihy, které jsou tak důležitý, jako je 7denní víkend. Kdo jste tu knihu četli, tak víte, že je o dvou věcech. Za prvý je o firmě, o brazilské firmě, která už od 80. let udivuje svět v tom, že dokáže fungovat bez manažerů, bez byrokracie. Tak, že si jejich zaměstnanci spolu rozhodují o tom, co budou dělat, kdy, kde, jak, s kým, dokonce si stanovují výši mest, vybírají si svý nadřízený a tak dále. A v druhé řadě je to kniha o tom, jak pracovat v 21. století. V podtitulku je Moudřejší způsob práce v 21. století. Tedy je to kniha o tom, jak si přenastavit práci tak, aby člověka těšila a aby druhým sloužila. A já tohle video točím proto, abychom dali hlavy dohromady a zamysleli se nad tím, jak tu knihu dostat k lidem, kterým by mohla otevřít oči. Jak tu knihu, jinými slovy, darovat, aby jsme ji nemuseli zlikvidovat. Napsal jsem k tomu blog, link na ten blog, kde vysvětluju, co to všechno obnáší, najdete pod videem, takže pokud chcete přispět nějakým nápadem, tak se na ten blog podívejte a napište. Díky a ahoj.